Super, právě vás vítám u tohle videa DJ Dangera. Teďka jsem si dal DJ Danger 185, protože jedna přezdívka na to existuje. A tady budu natáčet s Markem, s kamarádem a s Alexem. Čau. Bucky. Tak my hrajeme teďka hru Drakensang. Je to v poslední době je to velmi úspěšná hra. Už ji hraje přes 10 milionů hráčů. A teď ti řeknu něco já. Já jsem ji teď poprvé stáhnul a poprvé jsem ji začnu hrát. A ty už jsi nějaký 27. level a Marek už je nějaký 20. level a já jsem první. 23. No 23. bože. Kdo to je? Takže vážení, uvítáme vás s náma u Drakensangu. Doufám, že se vám tohle video bude líbit a úspěšné dívání. A samozřejmě, komu se to video líbilo, až dá like. A komu se to nelíbilo, tak tady tak nedávejte ani like, ani dislike. Tady, komu se to nelíbilo, tak tady nahoře je křížek. Sakra! Já jsem se právě rozhodl hrát za kouzelníka a myslím, že Alex je Dajger, to je lučešník nebo tak nějak. A já jsem válečník. A on je válečník. Marek. Ten je Argonaut. Argonauta, tak. Marek má už aspoň 4 účty a na každém jednu postavu. Že Marek? 3 účty. Já jenom jeden. Já taky. No ty nemáš žádný. Já jsem si ho teď udělal. Ne, Daniel má 50. Jak víš? A když tak. Protože si 49 zapomněl a jednoho si výjimečně zapamatoval. Když tak se jmenuji Danek, jo, jinak mluvím se DJ Danger. Jo. Tak můžu ti říkat Danku, ne? Jo. Mám zapnout to? Zvuk? Co je to urnín amulet? To si mám nasadit, nebo co? Jo, to je docela. A jak si to mám nasadit? Přetáhni ten Kde máš amulet na... Kde je inventář? Jo, vím, teď jsem ho zapl. Tak ono bys měl zapnout, jak máš tam ten inventář, tak vlevo nahoře máš políčko pro amulety. Tak tam bys si ho měl dát. Já tu nemám žádné políčka. Já tady mám políčka sice, ale nejde to tam dát. No, to nevadí. A kde jsi? Já? No. Jsme hodně daleko. Tak pojď sem ke mně, až tě ostatní vidí. Dobře, jdu tam. A počkejte, já jdu tam. Počkejte chvilku, já tam přijdu. No tak dělej, já jsem tady na začátku vesnice. Já si tady hudbu... No počkej, mě zrovna... Počkej, já si hudbu stiším. Efekty taky. Jo, stiš si to tam to strašně řve, no, já to úplně furt slyším. Tak. To nevadí. Tady. Kde jsem mědit, jo? Počkej, ale kde se sejdem, mistři, všichni? V Grimfordu, ne? Jo, dobře. Tak já jsem u nějakýho OC Prius. Riskius, jo? No. Kde je? A už jsem druhý level. Super! Cool. Počkej, Grimstone, Grimford. A teď jdu za nějakým... Jak se jmenuješ? Já? Tady. Tak jak asi? Počkej. A kdo jsi? A teď jsem u nějakého Tezář Duncan. Já tě tu nemám. Jak to žena?
Já ti tu prostě nemám. kde Já jsi? jsem tež to těžaře Dankena. Duncan. Duncan, no a nemáme tě tu. Jsme tu oba. Počkej Marek, zkusíme víc z toho města a zase zpátky. To je taková chyba někdy. Aha. Tak vy to hrajete, já ne, já nevím jako. Hej, u mě začíná pršet. No, mě ne. U mě prší. Mě Je, taky. bublini. Jedna otázka, ty úkoly, co dělám, si mám číst? Jo, radši jo. Bo budeš dělat jenom quest 3 hodiny. Co? Co tu? Ty jsi jaký tanker, nebo co? No, Tanker? já jsem DJ Danger. Tady je jenom, Nemám tě tu. tady je jenom tanker. Tak to já asi nejsem. Hej, já ho tu nemám, Marek. Já taky ne. Počkej, jak se jmenuješ? DJ Danger. Velké D. A Tady je nějak tacher. DJ Velké Danger. D, no. No, velké D. Malé jo. Malé D. D. Malé A. No, Prostě širno s malým, jo. N. no, G. aha, E. no, L. no, dobré. 1, Jo, mám tě. 8, 5. 1, 8, Jo, já už ho našel. 5. Počkej. Jo, mám. A ty jsi první level. Já jsem druhý. Aha, tak to mám asi špatně. Tak první, no. Jsem pořád malý level, no bože. Počkej, tam máš to. Tam se ti ukazovat taková malá ta, Jo, pozvánka do skupiny. taková malá, Ano, jsem tu. jo? Jo, super. Jo, A dobře. kde jste? A kde jsi ty? Ale u mě tu lije jak z konve. U mě taky. U mě ne. Jo, už tě mám tě. Já Jo, já vás A ty taky. druhý level. Ty druhý level, dobré. Mám ho. Super. Jak je Takže, to jsem já lidi, to jsem já, tady ten, co se točí. ten učešník. A já jsem tady s tím velkým kladivem. Super. Jaký jsi? No, ty... Mám ptáčka, Skippyho. Skipy se jmenuje. No jo, no. To zabijím já, to zabijím já. Aha, tak sorry. Já si je tady pozabijím, jo. Já umím tančit. Já ti s tím pomůžu. Ne, já potřebuji sám. Jo, Ne, my ti můžeme pomoct. bože. A co od nich potřebuješ získat? Já nevím, co potřebuju. Počkej, tak dej Q a tam máš úkoly. Kvé? Jo, tady. Jo. Dědicové řádu Darcomon. Najdi No a teď to stopu otevři. děsivých válečníků tím, že Ty se jim vole. postavíš za západě. Hej, toho jsem neviděl pěkně dlouho, to báňáka. Já taky ne. My už vidíme jenom samé slizké potvory, protože my už chodíme do takových těžkých zemí. Hej, kde je nějaký tesař rašeliny? Já jedu na jednu ránu. Já nevím, já jsem tu aspoň 3 roky nebyl. Získej 12 nástrojů na řešení od goblinů dlouho. Jo, tak zabíjej tady ty, na které střílí. No super, tak mě nech. Jedu někam dál, bo vy mě pozabíjíte. A tady je. A nezabíjejte mě. Kdo mě okouzlil? Co? Ale nic. Co to je? Tak jo. Tuhle hru jsem ještě v životě moc ne, já potřebuji být tady. Víc si říkal, že už jsi hrál. Hrával, ale už vůbec nic o ní nevím. Hej, nezabíjej mě. Já myslím, že ti to padá. Danek. To je plní nějaké questy, jo, pár. Jasná.
Protože mám hodně questů a to... Hej, Marek, půjdeš se mnou do základní líšky kdo ví, jak dlouho natáčíme? rozvědky? Já nevím. Taky ne. Počkejte chvíli, jo? Už jsem zase zpátky. Jsme zpátky, no. A dost zpátky. Ale jako já mám konče věci, to není fér jako. Hej jo, ale Marek, to trošku není fér. Do nás sekne na 38 level, ne? A už máme poničenou všechnu zbroj. To prostě nejde, to se nedá hrát tohle. Počkej, já musím splnit questy ve Silmuru, počkej, mám nějaké questy? Slip můru, děláš si srandu. Jo. 50 testáků a víš jaký úkol. Jo, ten jsi mi pomáhal jednou dělat. Jsou tu dva. Tak ty mi taky pomáhej. Jo. Ale když ser na ně, stejně ti nic nedávaj. 1 damage, to je damage. Já tady zabiju 4. level. Co? Já tady zabiju 4. level. Je, no jo, aha, potom. To bažňáka? Jo. Zule. Když k tobě přijdou, tak ty do nich můžeš dělat jenom ping. Ne, Ale nějaká holka mi ho pomáhá zabíjet. Já chci sám za sebe. počkej, tak jdem teda do Silmuru, jo? Co? Jdem teda... Hej, Marek, víš, že se tam můžeme teleportovat? Jo, ale já už jsem, jak už jsem tady, tak už se teleportuju ve Skins Hillu. Dobře. A kde jsi ty? Já se ještě připoju. Jo, dobré, mám tě tu. Oni mi nic nepřidávají, v pohodě. Neubíraj, Marek, neubíraj. Proč by ti měli přidávat, že jo, když to jsou nepřátelé? Aha. Jo, oni debil nebo co? Prominutím jako jo. Tak jo, dobře. Budeme končit, bo já mám dovoleno jenom 15 minut natáčet. Tak, Dobrý. tak Takže nazdar, těšíme diváci. se u dalšího dílu.